tyhle, Kačinka se připravuje. Ne. Jde do toho. To ten sníh mi krávy volali. Krávy nelítaj. Vidíš je? No vidím, no. Já taky. Takže nemáme haldy. To je prostě vodopád, jo. To je tobogán pro kachničky. No jaký krátkej. No už mi to jede. Nejede, otvírá se dveře, ty kutče. No už to jede. Tobogány pro kachničky. Hovno pro kachničky pro všechno. Kráma, nenatáčej toho. Někde se to válelo. No ty jsi se válelo, jedem do Břánek bez tak. Tady je. Kundák, no. Tady, ty vole, a pejs. Hele, já ti ukážu mě, jo, ještě bych to vypadalo jako debil, čumba, to je debil, a čumba, takhle jsem měla dlouhý vlasy, hele, tady mám dvě poukázky. Pěkná kočka, no. To je tygr, ty krávo, čum já, vole. To bylo, vidíš? No, kunda, no, kunda. Škoda, že už mi to nezůstalo, a čau, děda! Jako mi se to víš, že budeš na YouTubeku, jo? Komentuješ ty kačenky? Ale kačenky, jo! Tady je bolest za žery. Ale kačenky. Budou plavat, komentuj, vole. Ale nejde na to, kdo to pijou, vole, pijou! Ale nemůžu, je to 6metrový žralok! Dal mi ruku. Moje ruka, já žádnou nemám, čum. Ty jsi jak blbá, ty. Hele, a čum, vole. Tohle je proti proudu, ale. Proudu, ne. Není to Ali Amiry. Ne. Ale jeho kačenka, to je bez tak. Zakašlej. Teď mi křuplo z pantu. Hele, já už jedu. Nejedeš. A jedem, ty pětky. Jedu, pojďte do provodníku. To je to takový 2 kilometry, vole, Jo, poběžím za busem. Poběžím. Poběžím za busem, vole. Jo, já budu tady na tebe mávat z okýnka, jo? Jo. Tak počkej, tak... Ty jsi blbá. Čau.